Prasklé potrubí může zůstat neviděné, ale jeho důsledky jsou všude okolo nás. Voda může způsobit obrovské škody na vašem domu nebo ve vaší firmě. U AZ Vysoušení používáme nejmodernější technologie k rychlé a přesné detekci prasklého potrubí, což nám umožňuje zacílit přímo na problém bez zbytečného zdržování. Náš profesionální tým pak aplikuje efektivní vysoušecí procesy, aby vaše prostory byly znovu suché, bezpečné a pohodlné. Zajistíme, aby vaše pojistná událost byla vyřešena rychle a bez zbytečných komplikací. A když je to potřeba, stojíme po vašem boku i při jednání s pojistnými společnostmi. AZ Vysoušení, protože vaše bezpečnost a spokojenost jsou naší prioritou.